A nedá se to přiblížit, když to přiblížit. Bum! Ty vole, to bude prdel. Co děláš? To je směšné úplně tak. Hurá! A host? Troska zas. Jo, vole, já jsem tě ale trefil tím mrškem, vole. Cože? Je ožralej. To je vůl. No chce slimpy. No já nechci nesít. Do pita. Je. Ty si dneska nezahraješ. Ty si je fakt dneska Ty To z druhé strany, vole. Tohle to nerozbíj, ty vole. No, přesně tak. Už. Já bych si je ráda dovezla ještě domů a Jo, pořád. jo, Jo. jo. Počkej, to nehrajem, vole. Už další